Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte na milimetrový papír. Milimetrový papír, jo. To je tady ten podklad, to znamená, že ty vzdálenosti, ty malé čtverečky jsou milimetr, mají stranu 1 mm. Jo. Narýsujte libovolný mnohoúhelník, který má obsah 16 cm čtverečných. Takže máme mít obsah mnohoúhelníku S rovná se 16 cm čtverečný. Já začnu nejdříve od těch cm čtverečných, abych si představil, co to je. Cm čtverečný to je čtverec, který má stranu 1 cm. Takže aha, tady jak jsou takové ty silnější čáry. Tak to je vždycky jeden centimetr. Takže takhle. A ještě to zkusím, jestli to funguje i na výšku. Jo. Takže centimetr krát centimetr čtverec. Takže toto je čtverec který má obsah 1 cm čtverečný. A já mám narýsovat libovolný mnohoúhelník, který má uvnitř těchto centimetrů čtverečních 16. Tak, když libovolný, tak libovolný. Já si pomocí teček budu takhle vyznačovat ty čtverce, které tam chci. Započítat a potom to obtáhnu. Takže jeden cm čtvereční tady bude. Druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáctý, dvanáctý, třináctý, čtrnáctý, patnáctý, šestnáctý. Tak a teď si můžu vzít pravítko, můžu to takhle obtáhnout pomocí pravítka. To byste měli udělat vy, protože tady je narýsujte, ale je mně, aby to šlo rychleji, tak já si tadyhle pomohu touhletou přímou čárou a obtáhnu to ten mnohoúhelník za pomocí této čáry. Ono to třeba nebude úplně tak přesné, ale bude nám to rychleji. Takže obtahuji 16 cm čtverečných. Tak a tak. Tak, které jsem si předtím pomocí těch teček, tak tady jsem to mělo křivě. Vy to potom budete dělat daleko precizněji. Tak, Přepočítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 15, 16. Ano, podíváme se, jak to, jaké je řešení tady. No, taky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jo, odpovídá jim to. Tak, můžete udělat vlastní libovolný mnohouhelník, který má obsah 16 cm čtverečných. No a když se podíváme na další úlohu, tak to je vlastně to samé, jenom ten obsah má být 10 cm čtverečných. Tak se podíváme, jak to vyřešili tady třeba takhle. Tak, přeji vám hodně štěstí, aby se vám co nejlépe podařilo narýsovat ty libovolné mnohouhelníky s daným obsahem.